Tak my jsme viděli, že hrajeme proti Znojmu, které má docela prostupnou obranu. To bych viděl jako jeden z bodů toho dnešního vítězství. A druhý bylo zase to, že jsme měli dva hráče z Ačka, Kovala a Preislera, a ti moji kluci vždycky vedle těchto zkušenějších hráčů rostou. Takže i když to zpočátku vypadalo na přestřelku, protože ty goly začaly padat hned zpočátku, tak pak se to trošku stabilizovalo. Dvě branky jsme obdrželi po rohu, jako po nedohraných akcích. A jednou byla ta penalta. A jsem rád, že jsme technickou hrou v té koncovce si kluci vyhověli a ono to potom proti té prostupné obraně nahodí takový divoký výsledek. No. Ale jsem rád, že ti moji kluci dokážou zareagovat na to, když ti hráči začkají jim pomůžou.